Vítejte kamarádi u dalšího videa ze série 10 faktů a v tomhle videu se podíváme na 10 nejzajímavějších faktů z války v Perském zálivu, neboli operace Pouštní bouře. Fakt číslo 1. Válka v Perském zálivu byla vojenský konflikt, který probíhal od 2. srpna 1990 do 28. února 1991 mezi Irákem a koalicí 34 zemí, kterou vedly Spojené státy. Válka začala 2. srpna 1990, kdy Irák vtrhl do Kuvajtu. Irák obvinoval Kuvajt z krádeže ropy a také z toho, že byl spojencem Spojených států. Irácká armáda rychle obsadila Kuvajt a prohlásila jej za svou 19. provincii. Koalice pod vedením Spojených států se rozhodla zasáhnout, aby vyhnala Iráčany z Kuvajtu a obnovila jeho nezávislost. Koalice zahájila vojenskou operaci s názvem Pouštní bouře dne 17. ledna 1991. Fakt číslo 2. Koalice pod vedením Spojených států zahájila vojenskou operaci s cílem vyhnat Iráčany z Kuvajtu a obnovit jeho nezávislost. Operace Pouštní bouře byla úspěšná a Iráčané byli vyhnáni z Kuvajtu. Operace trvala 42 dní a koaliční síly sestřelili 46 iráckých letadel a zničili 300 tanků. Fakt číslo 3. Válka si vyžádala životy přibližně 100 000 lidí, včetně vojáků a civilistů. Podle odhadů Organizace spojených národů si válka v Perském zálivu vyžádala životy přibližně 100 000 lidí. Z toho bylo asi 50 000 Iráčanů, 40 000 Kuvajťanů a 10 000 příslušníků koaličních sil. Fakt číslo 4. Válka měla významný dopad na mezinárodní vztahy a bezpečnost prostředí v Perském zálivu. Válka v Perském zálivu posílila roli Spojených států v oblasti Perského zálivu. Spojené státy také vytvořily novou mezinárodní organizaci, Radu pro spolupráci v Perském zálivu, aby pomohly zajistit bezpečnost v regionu. Fakt číslo 5. Válka v Perském zálivu byla prvním konfliktem, kde se uplatnily nové technologie, jako laserový zaměřovače a satelitní navigace. Laserový zaměřovače byly použity k ničení iráckých cílů, jako jsou radary a raketomety. Satelitní navigace byla použita k přesnému zaměřování koaličních úderů. Fakt číslo 6. Válka byla také prvním konfliktem, který byl vysílán v přímém přenosu. To umožnilo divákům po celém světě vidět hrůzy války na vlastní oči. Fakt číslo 7. Válka měla významný dopad na ekonomiku světa, protože vedla k prudkému zvýšení cen ropy. Irák byl významným producentem ropy a jeho invaze do Kuvajtu vedla k obavám o dodávku ropy. To vedlo k prudkému zvýšení cen ropy, které mělo dopad na ekonomiku celého světa. Fakt číslo 8. Irák je stále nestabilní zemí a existuje riziko, že by mohlo dojít k další válce. Navíc jsou v regionu další konflikty, jako je syrská občanská válka a konflikt v Jemenu. To všechno může představovat hrozbu pro bezpečnost Perského zálivu. Fakt číslo 9. Válka byla velmi nákladná. Celkové náklady války se odhadují na 61 miliard dolarů. To bylo mnohem více, než se původně předpokládalo. Fakt číslo 10. Válka měla významný dopad na životní prostředí. Irák zničil ropné vrty a vypouštěl ropu do Perského zálivu. To způsobilo rozsáhlé ekologické škody. Takže to je všechno v tomhle videu a doufám, že se vám líbilo. No a pokud jo, tak dejte určitě nějaký odběr, like, komentář a tak dále, vy to znáte. Takže díky moc a u dalšího videa, nazdar.